Takže dobrý odpoledne, chtěli bychom vás tady všechny přivítat na druhém ročníku westernových závodů v Krumbířů a zároveň také na finále Sdružení westernových jezdců Ždáňského lesa a Politaví. Sice máme trošičku špatné počasí, ale sešlo se nás tu docela dost. Doufám, že i diváci tu vydrží až do konce. A teď si představíme naše jezdce. Takže jako prvního přivítejme Kutila, přijel na kobylce Beauty. Kobylka má 7 roků a přijel ze stáje Věčná žízeň. Jako druhý nám bude startovat Prďola, ten nám přijel na Princezně, také z ranče Věčná žízeň. Jako třetího tu přivítejme Laďokise na koníkovi Armen a přijel k nám z ranče M Brno. Jako čtvrtého přivítejme Zdenka Šestáka, jede na koníkovi Kim a přijel k nám z Renča ranče. Jako pátý bude Prcek na koníkovi Prcek a přijel k nám z Hrušek. Jako šestá pojede Gabriela Šestáková na koníkovi kobylce Samba a přijela k nám z Renča ranče. Jako sedmá bude startovat Monika Poloučková na kobylce Dejna a přijela k nám z Klobouček. Jako osmý bude startovat Josef Bečka na kobylce Týna a přijel k nám ze Šaratic. Jako devátá bude startovat Slávka Sikorová, přijela na kobylce Matia a je taky ze Šaratic. Jako desátá se nám představí Markéta Sedlinská, naše hraběnka, na kobylce Frančeska a přijela k nám z Jalového dvora. Jako jedenáctá se nám představí další zástupkyně Jalového dvora, a to Lenka Floriánová na koníkovi Simon. Jako 12. se nám představí Áďa, přijel na kobylce Sisa a jsou zástupci ranče Podluží z Moravské Nové Vsi. Jako 13. nám bude startovat další zástupkyně ranče Podluží, a to Miluška Knotková na své kobylce Barča. Jako 14. se nám představí Jana Višňovská alias Višňa ze sportovní stáje Valkýra a vedle, no tak už jsou tam 3, tak si vyberte. Prostřední je Višňa, zleva je Janča Henigová a zprava je Renek. Všichni jsou zástupci sportovní stáje Valkýra Hustopeče. Jako 17. se nám připraví Pavelenko Pavel, přijel nám na koníkovi Jerry. Kde jsou? Tady. Z ranč Litava. Jako 18. se nám představí Staněk Pacás, přijel na kobylce Archa a je to ranč Amon. Jako 19. se nám představí Luboš Kachlíř na kobylce Lily a je to též zástupce ranče Amon. Jako 20. se nám představí Barča Mlejnková na kobylce Andy a je asi taky zástupkyně z ranče Amon. Jako 21. se nám představí Radek Šidlý na kobylce Jessie, další zástupce ranče Amon. Jako 22. se nám představí Antonín Sekanina na kobylce Nena a přijeli k nám kluci z Terezína. Jako 23. se nám představí domácí zástupce stáje Ladislav Kratochvíl na koni Essex. A jako 24. opět zástupce stáje Huby Kelly Krumbíř Krtek na svém koni Fernet.
Tak, já vás poprosím ještě o jedno. A Ježíš, promiň. A jako 25. se nám představí zpívající Johnny na své kravce. Takže já vás poprosím ještě o jedno kolečko, ukažte se nám. A budeme začínat. Začneme první disciplínou a to je klíčová dírka. Klíčová dírka spočívá v tom, že běžte někdo pomoct tomu Honzíkovi roztlačit tu kravku. Klíčová dírka spočívá v tom, že se do ní musí, jak kdo do ní jede rychle, mělo by se rychle, je to rychlostní disciplína na čas, vjede se do ní, v klíčové dírce se rychle otočíme a jedeme domů. Takže já vás poprosím, abyste opustili kolbiště a během 3 minutek začneme.